Ahoj, se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem zéry Civilizace 6. A to šlo za Aztéky a Montezumu. Hmm... Necháme scoutat tady, ať si odpočneme. Tebe necháme tady, ať si odpočneš. Odklikneme kolo. Příští kolo se aspoň něco postaví. Jo, ale nedostane nám populace. Sakra, nula. Super, super, super. Hmm, budu to měnit. Víra a zlato v hlavním městě, to nepotřebuju. Builders, settlers, hmm, hmm, hmm. že cenu. Hmm. Hmm. Ta jedna production se teďka hodí docela ve všech městech. A vojenský. Asi maintenance, myslím, že žádný ani nemáme pomalu. Nebo máme nějaký maintenance? Nemáme. Dobrý. Takže to necháme tak, jak to je. Vezmeme si tohle. Nebo že by tohle. Vezmeme tohle. Dobrý. A vybereme produkci. Na produkci vybereme čeho? A ještě, ještě dvě kola. Tak. Dobře, a tady bych potřeboval změnit asi nějaký políčko, protože fakt dostáváme těžce. Tak. Kdo potřebuje rozkazy? Aha, postavíme důl. Tak, boostit, hurá, super. A tady postavíme. Tady postavíme, tady důl. Tak. O, to je všechno. To je všechno. Sedm kol do další populace je docela dost, ale teď se to boostlo už konečně. Škoda, že se to mě aktualizuje to číslo, když změníme, změníme tu populaci. To je škoda. Ty máš zadanou trasu, takže v pohodě, tady se to staví, takže prf, zase nemám co dělat. Zase nemáme co dělat, to je hrozný. A výborně, už si můžeme vybrat Pantheon, no, tak teď budeme mít teda co dělat. Ach jo. Tak. Já je vždycky výběr tohle. Jsme třetí, to jde. Nejsme první, a nejsme ani poslední. Respektive vešli jsme se vůbec. Můžeme si založit vlastní Pantheon. Tundra Tiles tady asi nepotkáme. 15% produkce k starověkým a klasickým Wondrum nebo divům tam. Mm -hmm. Marsh Oasis Flood Flat Plains. Flatple. Uh, počkej. Tohle je Flat <těk> Jsou všechno flat plane tohle. Což znamená, že tady bude všude produkce. Že jo, jestli jsem to dobře pochopil. Plus jedna productions. Mhm. Uh mhm. -huh. Uh -huh. uh -huh. Pastures. Culture. To by bylo špatný. Kolik si můžu... Jenom jednu si můžu vybrat, jo. Dva... Z faith z těch z kamenolomů, to, nebo jako z dolů víceméně, to... Square, má jako pocit, že to je přímo queries, jako čistě důl, dů na, na shooter, ne tady na ten kam nebo co to je. Hmm. Expansion, production to district cities without special district city growth. Uh, plus jedna production from mines over strategic resources. No to máme jenom jednu, což je to železo, že jo. To by nebylo moc výhodný asi. Amenity to cities if they have district ages. Tohle, To je taky hodně specifický. Dostanete jednu amenity, když, má, když v tom městě máte uh, holisite district, což je tohle vedle řeky, což my máme teda, jo, ale v jakých dalších městech se nám to povede, to teda nevím. Dáme, my si dáme tohle z toho. Lady of the Reeds and Marshes. To se mi docela líbí. Tak. Select Beliefs. To je ono. OK. Takže takhle. Found Pantheon. Výborně. My Pantheon. A my, jak se to dělá, jsem to zapomněl. Working towards religion, I'm great perfect start a full religion, uh, religion which adds to beliefs. OK, takže musíme um, získat toho um, pěšce. Profet, kde, kde, to máme? Tady Great People. Profet, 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 profet. Tady, tady. My jsme na třetím místě, 24 máme. No, A to dáme. Máme. A jsme žádný máčka. Tady se nám ještě staví tohle. Shrine, to je super. Tak. S kým bojuje? S barbarama? Tak, my tady postavíme důl. Výborně, busnutý. Všechno, dokonalý. Paráda. Já bych si... Jo, my jsme vlastně v klasické éře, že jsem to už to... Dobře. No, my mohli postavit ty zdi, to by, to by nebylo vůbec marný mít zdi kolem měst. Protože zvlášť tady asi toho Španěla toho Španěla trošku jako asi vyvádíme do, do ruda, jako k, nepříč, k, nepříčetnosti ho dovádíme. Celý rudej chudák, protože jsme mu tady zabrali uh, tady spoustu políček, takže jsou takový celý asi nesvůj. A nemá nás rád, si myslím. Zatím to sice teda nedává najevo. Uh, A ten New Settlement, vala, uh, Španěle přidává klasická, klasi, klasik éra. Výborně, ale španě, španě, jo. Mhm. Dobrý. 4 kola, 10 kol, 6 kol. Bude trvat ještě chvilku, než se něco stane zase. Routes upgraded. OK. My nemáme ještě žádný cesty. My potřebujeme hlavně trade route. Potřebujeme teďka asi v tomhle, jakmile jak tady dostavím tohle, tak budu stavit obchodní cestu, nebo tu karavanu pro obchodování. Tenhle, tenhle průzkumník je tady nějaký zaseklej. Nebo co? Uh, Německo má klasickou republiku.

Co? Jo. Jo. To jsme nějak rychle, to jsme museli něčím boostnout. Čím jsme to boostnuli? Čím se to boostuje? To že tady nepíšou, to mě trošku, že tady nezůstane napsáno, čím se to boostuje. Já si vlastně, myslím, že to asi neboostuje, já jsem odklikal tak rychle ty kola, že... že... Německo je strašně pozádu. A kde je zbytek? Huh. Co je tohle? Food production, watermelon. O, oh, watermelon je dobrý, watermelon je dobrý. Watermelon beru, to chci. Já, on tady šíří tu svoji víru, parchant. Hmm, tady se nedá podívat. Hmm, škoda. Ono je... Já nevím, jak se k tomu dostanu k tomu nastavení, ale jo, tady je Scout Anglie. Mm -hmm. uh, ona, se ta mapka dokáže jakoby změnit na, na to, že vám ukazuje vliv jednotlivých náboženství, jo? že tady odsaď jde ten katolický vliv, odsaďte na nás jde katolický vliv a odsaď na nás ten lensen, To není žádný vliv, to je jeho znak a <laughs> nemá žádný, žádný náboženství. Takže no, no to, a tady od nás jde vlastně ten náš pantheon. jo, no nic, Postavíme, pyramidy by byly asi fajn, ale já potřebuju ten traderu, tradera, takže takhle. Trader, pět kol, výborně, další kolo. bych obchodovat, to, to by nám mohlo trošku něco zvednout, nějakou produkci nebo, nebo nějaké další věci. Tak, co postavíme tady? Tady by se nám to už konečně mělo nějak urychlit, to stavení. Jo, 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 takže urychluje, paráda. Mi líbí. Tak, můžeme tady postavit ležení, nebo jako v podstatě tábor, distrikt speciální, ten můžeme postavit, škoda, že se to nenastaví na té poušti, to mě štve trošku. Ale mohl bych tady postavit buildra, zase dalšího, co? Knihovna. Nebo ten holisite bychom mohli postavit. Tady, Uh. Tady, můžeme, oh, tady můžeme stavit distrikty. Paráda. 15 kol. Ty z by nebyly ale od věci. Hmm, rozvoj nebo obrana? Rozvoj nebo obrana? To je, to je dilema. Ne můžeme kdykoliv zrušit v podstatě. A tady postavíme Jasně. holi, holi holy, Tak. Tady někde můžeme postavit ten uh, builder a pak, jak se tady dostaví. Jak se tady dostaví tohle. Jak, jak jsme tady, máme čtyři populace, to je super, jak to tady rychle roste. Koukajte, hezky to máme vybavený. U, tady se, příští kolo se rozrosteme semhle paráda. A zabereme docela rychle i ten zbytek tady. My bychom měli být schopni zabrat i tohle. Jedna, dva, tři. Jasně, jedna, dva, tři. Takže se spojíme vlastně. Se to spojí jednou. A jo, jo, paráda, to je hezky. My tady budeme muset stavit buildera, protože fakt tady je potřeba postavit všechny ty všechny ty budovy, které jsou potřeba a vidíte to, naše náboženství, tohle to, nebo ten Pantheon náš, nám přidal jedno produkci fakt na každý tu políčko. Tady ne teda, protože není naše ještě, ale přidalo nám to, to je super. Tady jak máme tu populaci, protože tady jsem si s tím hrál hodně, tak je to uzamknutý v mnoha v případech. Hmm. Jídla máme kolik zde? že ta populace roste tak furt pomalu, 2,2. Tady máme 2,2, když se podíváte sem, tak máme 38, takže ten růst je trošku rychlejší. Hlavně odsaď jsme teda brali furt uh, setlery, takže, takže ta populace klesala. A už když postavíte osadníka, tak vám klesne o jedno, protože ta jedna populace jakoby jede jinam založit to město. Ha, vynalezli jsme kolo, jsme ale chytrolíní, co? To jsme ale chytrolíní. Tak a hele, Tohle boosteme za chvilku. To bychom mohli. To se boostne. Protože se nám postaví tohle. To, to vyjde akorát. Super, příští kolo bude tohle. Takže tam bude moc stavit Buildera. Brazílie válčí s Německem. Wow. OK, Brazílie vyhlásila válku Německu. Jde to z toho. Kongo. Kongo tady válčí s někým. My jsme zatím se všema jako fakt na tom dobře. Mohli bychom s Kongem zase si vyhlásit přátelství. Co, co ty na to? Uh. Výborně. Další, Hoši. Pedro. Ne, ne nechtěj. nechtějí. Viktorko. Ale pošleme ti delegaci. Jo, super, díky. Uh. Frederiku. Ok, výborně, souhlasí. A Filipe. Ty sice asi nechceš, asi. Counter-reformer. Uh, Likes civilization who follow the same religion and wants his cities to all follow the same religion. Hates everyone trying to spread their religion into his empire. No tak to nás bude být rád, protože on miluje všechny, kteří vlastně vyznávají stejné náboženství, jako má on, ale nenávidí všechny kteří mají jiné náboženství a hlavně se ho snaží dostat do jeho měst, takže to bude naše totiž práce. Co Pedro? To jsem si tady nikdy moc nevšímal a ono to je docela fajn, aspoň taky jako na pozadí. Uh, like you, call, Má rád civilizace, kteří nesoutěží o ty, o ty velké osobnosti, Jo, o, ty, o ty great profety a great generály, tam sbíráte ty budíky postupně, takže tohle nemá rád, když ostatně sbírají ty budíky, ale uh, ale spíše uh, ty, kteří je okamžitě najmou. Jo? A nemá rád, uh, když prohrává, když prohráje ten jakoby, závod o tu, o tu, osobnost s jinou civilizací. Hmm. Co Viktorka? Jo, má, má ráda civilizace, které jsou na stejném kontinentu, jako je ona. A nemá ráda civilizace, které jsou uh, na jiném kontinentu, nebo respektive na kontinentu, kde Anglie nemá město. <laughs> A je dobrý. Uh, nemá se ráda s Pedrem, teda. Uh, s tím se nemá rád ani Friedrich, že jo. No ty jsou ve válce rovnou, ty se vůbec nemají rád. My jsme asi jediní možná. Kdo má jako fakt dobrý vztahy se všema. <laughs> musíme to udržet, ale to musíme udržet. Tady chceme postavit buildra, 7 kol, anebo 8 kol granary, ale jídlo myslím, že teďka úplně nepotřebujeme, to tady máme až až. Otrmil je skvělý, ten se bude hodit. Ale postavíme toho buildra, ten se teďka bude hodit ještě víc. A hlavně sem. Tohle to je super. Počkej, nemám tady populaci. Mám tam populaci, no vidíš to. Odsaď. No. Ale to automaticky tam to prohazuje ty populace. Je můžete zamknout, pokud vyloží. Ono, ono to dělá vždycky podle toho nejlepšího. Podle té nejlepší kombinace poměr jídlo, produkce. Ale pokud máte vyloženě nějaký zájem na to mít víc jídla a mít produkce z nějakýhokoliv důvodu, tak si je uzamknete. Dobrý. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. This foreign delegation From Aztec. Tak, máme tady, máme tady uh, naši obchodní karavanu a můžeme ji vyslat. Můžeme ji vyslat do našich vlastních měst. Uh, tím uh, vlastně získáme uh, jídlo, dvě jídla uh, odsaď z, tom, z toho z Texcoco dostaneme, protože tam jsou dva distrikty a jeden distrikt. Takže dvě jídla z distriktů, jedno produkce z distriktu, a e, taky si sem natáhneme do toho hlavního města katolíky, protože tady jsou katolíci z nějakého důvodu. Tak, můžeme jet, můžeme jet do Konga, mimochodem bude to trvat 9 kol, jo? což je takový jako hý. Jí. E, můžeme jít do Kunga, což bude trvat 14 kol, což je hodně hý, ale dostaneme za to tři zlatáky, jednu vědu a jednu kulturu, jo? nebo šest zlatáků, jednu vědu. Ale já to asi udělám tady, tady to takhle vyobchodujeme čtyři kola, to je krásí, krásná jedno jídlo, jedna, jedna, produkce, to mě bohatě stačí teďka, nepotřebuju, vlastně jedno, jeden tak dlouhá, jedna tak dlouhá doba mi zajistí jenom jedno jídlo navíc, což úplně jako nepotřebuju. A hlavně půlka kato katolíka. Takže ne, vždycky přiveze půlku katolíka. A, a, ani, ani nevím, jestli to bude ta dolní půlka katolíka, nebo ta horní půlka katolíka. Já mám radši třeba jako katolický prsíčka. Jo? Ale jestli mi doveze katolický stehínka, to já nevím. Že... Je to... To tak. Výborně. Boost. Tak. A co tady postavíme dál? Mohli bychom postavit div světa. Aby, se, aby jsme se jako divili. Asi Zdí tady úplně teďka nepotřebuju, asi ten watermill by byl dobrý, takže postavíme spíš teda watermill. On přidá jídlo a produkci a postaví se v tom přímo v tom městě, takže ne na žádném dalším políčku. A to je všechno, jdeme dál. Chtěl by to začít stavit možná nějaký bojové jednotky, protože asi nebudeme věčně kámoši se všema. Ale teďka se mi úplně nechce, teďka jsme tak hezky ekonomicky rozjetí, že by byla škoda. Možná bychom měli začít přemýšlet nad stavbou nad stavbou dalšího, uh, dalšího města. Uh, Shrine with the Witcher yeah, Sinclair, no, Dobrý, tam nic něco. bojovou spolu, bojovou. Tak, my um, můžeme upgradeovat na Swordsmeny, což jsou jako šermíři, že jo, rytíři v podstatě. Ale tam je problém, že tam budou, oni pak budou stát jeden zlaťák. Takže mám dvě, dva regimenty, když je upgraduju, tak to je minus dva zlaťáky, takže budu jenom plus šest a za kolo. Což není úplně tak žádoucí. Um. Uvidíme, jak rychle tady bude vznikat ještě populace příští kolo. Hlavně, jak se to změní pak díky tomu obchodu. Dobře, můžeme, můžeme založit novou tu. Máme nový distrikty a můžeme založit uh, vládu. Tak, máme tady autokrasy, máme tady klasickou republiku a máme tady oligarchy. Klasická republika nám umožňuje využít tyhle dvě kartičky, což jsou produkční kartičky. Pak máme tady jednu ekonomickou kartičku a jednu divokou kartu. To znamená, můžeme použít jakoukoliv kartu chceme. Uh, a tady nám to při, přidává 15% bonus uh, k, k těm bodíkům pro osobnosti. Um, autokracie nám dává dvě bojové kartičky, jednu produkční a jednu divokou kartičku, což... A uh, hlavní město získává plus jedna boost ke všem jako výdělkům, takže k produkci, k jídlu a tak dále a máme 10% bonus pro stavbu divu. A oligarchie nám přidává jednu kartičku od všeho. Jo, ta zelená není ekonomická, ta je diplomatická, myslím, že pokud se nepletu. Myslím, že je diplomatická. Hm. A máme bojovou, produkční, diplomatickou a divokou. A to je taková, tohle je taková válečná. Jo, a tady všechny, města, všechny města, která mají distrikt získávají plus jedna amenity. Tohle je asi nejlepší teďka v našem případě, protože tohle se hodně zaměřuje na bitvu, co se karet týče, nebo na váleční nějaké uh, přípravy. Tohle je váleční už úplně oligarchie. Dostáváme 20% zkušeností bonus pro jednotky a máme větší sílu, nebo jednotky mají větší sílu a my máme já myslím, že to je ideální, jasně, tak, super. A tím pádem si můžeme, <coughs> přišli jsme teda o kartičku, která nám zlevňuje, zlevňuje ty jednotky klasický, teda, co to bylo, kde to bylo, tady to bylo, tady. Jo, ale my můžeme dát do té divoké karty, kdybychom chtěli třeba. Za to nám přibyla jedna ekonomická a jedna diplomatická. Takže diplomatická, tam budeme dávat, uh, you send to each city states. Tohle, co tam dáme, protože jsme ještě neposlali žádný envoj, na to jsem zapomněl, ten máme, což je jakoby ta výprava nějaká nebo uh, poslové víceméně do těch městských států, uh, naši zástupci, kteří tam s tím budou jednat a my za to dostáváme nějaký bonusy. A když uh, to bude první do toho městského státu, když ho pošleme jako poprvý, když bude úplně první ten envoj, tak se bude počítat za dva, což je super. No, do ten produkční, co tam dáme? 50% k settlerům, což by nebylo špatný, protože to teďka budu stavět. 30% k buildrům, to taky není špatný. Plus dva zlatáky ze všech cest obchodních, to taky není úplně blbý. 15% produkce pro starověký a klasický divy světa. Tohle se snižuje o 20% cenu políčka a tohle se přidává hlavním městu plus jedna víru a zlatáky. Já vezmu teda teďka setlery. My to pak změníme asi brzo. Ale rychle se mi udělají setleři. Tak, e, za polovicu. Což je super. A jako divokou kartu bychom mohli dát e, možná tohle. Dva budíky k profetovi. Tím pádem se rychleji dostaneme rychleji se dostaneme k tomu našemu náboženství. Tak jo, dáme to takhle. Veme Astecká náboženská velmoc. Technokratická, technokratičtí astékové. A my uděláme horse riding, výborně, choose evic. A, a za 12 kol budeme moct zase změnit. A Theater Square, to je district anebo entertainment komplex. Přidává kulturu, tohle co přidává amenities. To přidává housing všem městům, který mají aspoň dva, dva distrikty. Což je docela fajn. Což budeme mít vlastně v tom hraničním městě našem. Tam jsou dva, tam nebo jsou, jsou nebo budou, budou. Ten holisite a kampus tam je. Hmm. Tady potřebuji encampment, musím být cílem vyhlášení války díky dva kampusy a založit náboženství. Dostanu envoy. Na to potřebujeme tohle 100, plus tohle 100 máme. Ale máme tohle 100, dáme. Tak. Výborně. Tři kola, čtyři kola, osm kol. Tak. Brazílie obchoduje s Kongem, Nic nového pod sluncem, asi ne. Za třikolenová populace, to je paráda, jak To tady vypadá s těma populacemi, ale. Tady, výborně, tady, výborně, výborně a výborně. To je super. Ten růst je trošku pomale těch políček. To se dá v podstatě změnit jenom tou kulturou, asi. Myslím, že jo. No. Tady by měl být rychlejší. 20, no, není moc rychlejší, ale my jsme rozšířenější. tohle to město už má více. To bude za 11 a tam bude za 20. Ty bláho. Ach jo. Jdeme dál, jdeme dál. Hele, dáme si poslední kolo, ať to držíme zkrátka, ať můžu točit víc a častěji. A, city stage jsem zapomněl ještě. Co, co, co tam rchá? Ty, ale počkej, my jsme kámoši. Declared friendship. Hm, výborně, jsme kámoši. Já jsem kámoš se všema. Jí, jsme fakt kámoši se všema. Můžeme být fakt kámoši se všema? Dej na to nějaký achievement. Počkej, Filipe, Filipe, no tak kámo, Filipe, my jsme první kámoši, my jsme se viděli od začátku. Já se fakt kámoš, se všema. a <laughs> konec hry. Zastavím natáčení. Vyhráli jsme. Jsme kámoši se všema. To je paráda. Co jsem to chtěl? Městský státy. A... My jsme žádné ještě nepotkali vlastně. Sakra. My jsme o nich jenom slyšeli. Aha. Tady je až Německo. Aha. My jsme vlastně o těch městských státech jenom slyšeli, my jsme nepotkali. Hele, co kdybych já vyslal teda nějakého toho svého skauta, aby začal scoutit. By taky nebyl špatný, co? Si myslím, asi jo. Uh, hm, poslední kolo jsem říkal, co, tak ještě jedno dáme. Uh, rychle. Te, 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 to je to, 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 to nejhorší. Já se to snažím držet zkrátka, a ono to prostě nejde. Uh, ne, tohle ne šipky. Tak uh, hm, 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 jasně, farmy tady můžu postavit, to vím, ale mně se zamluvá spíš tohle. Uh, protože tam je i tam je i populace. To znamená, že tam pošleme. Tak běž tam. Co budeme stavit? Granary. Uh, eh, jo. Nebo? Nebo? Nebo co? Nebo nic. Oh, na to, abych trénoval ty šermíře, já potřebuju dvě železa. A nebo, pokud tohle město má encampment, teda ten tábor, tak potřebuji jenom jedno železo. Ty kráso musíme tady postavit ten encampment. A tohle město, takže to je speciálně ten distrikt tady. Ty kráso. K kolik je tady housing? Housing je to špatný. Potřebuji housing nějaký. Tohle potřebujeme postavit tak, aby se mi nezablokovala populace, což se mi také zablokuje, protože za čtyři kola už budu mít pět a to už je plný. A až za osm kola se mi to postaví. No, teoreticky si to zrychlí, protože tenhle tam dojde příště a už to tam postaví. Dobrý, hele, ne, konec, končím, končím, končím. Já bych to totiž hrál dál a dál a dál a to je vždycky jedno kolo, ještě, jedno, ještě, ještě, ještě a pak najdou hrajete celou noc. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry tou, ne Total War, proč tou tlubor, civilizace 6, civilizace 6 za hrajeme rem za Azteky, civilizace 6. Já vám moc děkuji, že jste sledovali tohle video ze hry civilizace 6 a z našeho let's play za Azteky a Montezumu. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!